Dokážete si lidi někdy představit, že byste měli svoji vlastní restauraci? Jakože abych se přiznal, já jsem jako malej chtěl mít svoji vlastní restauraci. Musím se přiznat, že v dnešní hře se mi to možná konečně podaří. Ale když se nad tím tak jako zapřemýšlím, kdybych měl mít v realitě restauraci, tak jediné, co bych byl asi schopný jim tam normálně dát, tak je maximálně tak pribiňáček. Protože já sám bych asi nic neuvařil. Ale ne lidi, sranda, dneska tady vítám u této hry, která se jmenuje Dining Legend. Ano, tahle ta hra je na mobil, to už možná z toho takhle krásně můžete jako poznat. Ale co se mi na ní hrozně líbí, je to, že vlastně reálně vy si tady musíte prostě vytvářet různý nějaký jídla a ty potom právě musíte dávat tady vašim zákazníkům. A potom za vydělaný peníze si to tady můžete upgradeovat, jak si můžete všimnout, že tady můžete tady mít víc sedadel, víc různých míst, kde oni můžou prostě jako má se ty lidi. Dokonce si to tady potom můžete i zautomatizovat, že si najmete kuchaře, který to za vás budou neustále tady dělat a vy už potom se stanete jenom číšníkem a budete to roznášet. Což mi přijde, že je fakt jako super, ale na ten začátek musíme to všechno dělat my sami. Takže pojďme teda ukuchtit samozřejmě nějaký jídlo, takže hold and release, ok, dobrý, jasně, no má takhle tady prostě burger, kámo, musíme dát dohromady, musíme jich dát dohromady celkem dost, protože jako potřebujeme prostě jako mít to takhle předělaný. Přece jenom, kdo by to nechtěl mít předělaný, hele, už mám plno. No a potom stačí, když vezmeme jenom prostě, no a potom stačí už jenom takhle sebrat prostě ty burgery, vezmete si je hezky takhle všechny na sebe, vidíte, kolik jich mám úplně u sebe, prostě dojdete sem a jo, vemte si oba dva burger, nazdár, je to prostě opět totálně jednoduchý a za to dostanete peníze. A co mi prostě líbí, že opravdu fakt jako stačí jenom vzít prachy, upgradeovat si svoji vlastní kuchyň nebo nějaký další různý věci, co tady takhle můžete mít a vlastně máte to takhle tady prostě zvětšený nebo prodloužený, vlastně chápem se, prostě upgradeujete to, co to jen jde. Hele, teďko tady dokonce můžu dokonce dělat ještě brokolici, ty krásy, no má tady prostě jít takhle, musíme nadělat, já si ji udělám zase kompletně všechnu, jo, ať máme prostě hotovo, jakoby do budoucna. Už to dokonce tady nabízí nějaký VIP bundle a na to já mám tady nikdy teda jako kašlu, takže pojďme nazbírat dokonce i tu brokolici, ať to máme všechno takhle hezky nahromaděný. No a uvidíme, jak se nám to tady dál jako podaří prostě dál jako rozšířit. Ale získal jsem nějakou zlatou kartu, co to je, ježišmarja, to nechci. Schválně, přišel další, tak tím máme nějaký brokolici, ať samozřejmě tady mi vydělávají nějaký ty penízky, ano. Hele, už mám 60 dolarů, takže jsem schopný momentální chvíli si to tady dokonce upgradenout, abych teda mohl mít teda další zákazníky. Což v tu chvíli teda asi jakože udělám, vidíte sami, můžeme tady mít další zákazníky, takže jo, bude to zase všechno rychlejší, že všichni chtějí brokolici. Jinak zapomněl jsem úplně kompletně na to, za to se omlouvám, ale pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like, jestli chcete pokračování z téhletý minihry. Nezapomeňte samozřejmě dělat odběr, protože proč ne, to lidi zadarmo. No a samozřejmě lidi, jo, Vánoce se blížej, merch máte dole v popisku videjka. Samozřejmě jako všichni chtějí teda prostě tu podělanou brokolici, tak já jdu teda nadělat samozřejmě brokolici. Ale já doufám, že si teda v nejbližší době budu moci prostě objednat nějaký ty kuchaře, jo, prostě který by pro mě pracovali, protože kdo by to sakra jako nechtěl mít tady kuchaře, který automaticky pro vás tady prostě dělají vaší práci. Já bych to chtěl, jako jo, aspoň bych to mohl jenom potom roznášet a bylo by to prostě daleko jednodušší. Takže pojďme teda nahrabat tady všechno tohoto jídlo, ano, ať to takhle máme hezky jakoby pospolu a jo, jdem to teda roznášet, bude to snad teda jako easy, hele, tady máte brokoličku, hezky si to užijte, hlavně mi dejte peníze, samozřejmě gold card zase, děkuju, nechci, ale já to teda teďko vidím asi teda na to, že bychom si teda tady udělali nějaký upgradey, takže můžeme tady dát increase na dishes stock, jo, takže můžeme mít asi nejspíš jako víc těch jídel, jako by tam jako daných, udělaných najednou. To by se celkem hodilo, ale já bych dal spíš increase price, protože aby jsme teda měli o 1 dolar navíc, jo. Prostě přece jenom za každé jídlo dostaneme o 1 dolar navíc. Takže od jednoho stolu, když tam budou dva lidi, dostaneme 22 dolarů, což mi přijde, že je docela jako ideál na ten začátek. Dobrý, hele, tady mi přišlo nějaký, co se takhle, co to, něco se mi novýho, o, smutíčko. OK, tak to je fajn, tady dáme zároveň teda to. A co je sakra tyhle ty dva lidi, co to jako VIP klient? No ne, kámo, žádný VIP klient nebude. OK, peníze, hezky se to teď tady šine. Jo, takže já jenom koukám, počkej, co je vůbec tohleto teda? Oh,
Hire, OK, tak evidentně si už můžeme asi nejspíš nahrabat tady nějaký jako workery, což se teda reálně hodí, jenom potřebuji teda vydělat si $400, abych si teda nějakýho toho zaměstnance tady teda jako nějak jako, no, nahrabal, no, co si budem. Hele, počkej, hold to release, OK. Jo, takže teďko jdeme teda dělat smutíčko, hustý, to vypadá dobře, jak děláte smutíčka. Jako, jestli to takhle je jednoduchý, že si v podstatě takhle stačí podržet a takhle uděláte prostě smutíčko, tak to je to nejjednodušší smutíčko, co jsem v životě dělal, kámo, prostě to je to nejšílenější. OK, hele, máme to, máme smutíčka předělaný, koukám, že všichni teďko najednou zase chtějí smutíčka, takže prostě ideál, prostě normálka, je docela zajímavý, jak to doma stakujeme zase na sebe, prostě to je fakt divný, ale dobrý, hele, tady máte smutíčko, hezky si to užijte, ano, zase, ano, gold card, ne, děkuji, nechci žádnou toho zlatou kartu, nechci tady ani žádný VIP klienty, zapomeň. Tady dáme samozřejmě další burgery, úplně ideál. A co tady ta zlatá karta, to tam teda taky nechci, ale že mi chtějí brokolici, kámo, já fakt potřebuju nutně toho workera. Takže potřebujeme si fakt nadělat těch $400, aby jsme prostě fakt jako my potom tady nemuseli prostě jakhle makat v úzovkách. A aby to prostě za mě dělal někdo jiný, jo, jo, aby to bylo prostě předdělaný, aby to prostě někdo furt neustále dělal jako dopředu. A bylo by to to nejjednodušší, co může být. A tak většinou na začátku to tak bejvá, že prostě máte tady nějaký určitý jako věci, co děláte a takhle, do kolečka, do kola furt. A potom prostě se to zautomatizuje a je to daleko rychlejší všechno. Takže já doufám, že to nebude nějaký strašně dlouho trvat. Tak, ale mám smutíčko i brokolici, takže si tady krásně užijte. Jinak mám teda $108, takže v tuto chvíli teda bychom měli mít daleko víc. $152, to je fakt jako dobrý, tady máte brokolici, tady chtějí smutíčko, hlavně, že mám tolik burgerů. Proč nikdo nechce najednou burgery, to je úplně šílený. Proč je nikdo nechce, hej, posaďte se a vemte si burgera, dělej, hele, dej si burgera, ne, smutíčko zas. Konečně někdo přišel, kdo chce burger, super, dobrý, jsem si pár říkal, že snad tady nikdo normální nechce burger, to je prostě šílený. Tak, já teď se udělám samozřejmě nějaký další smutíčka, ideálně, a já se teda potom podívám, myslím si teda, že to byly teda 400, podle mě teda, jakoby na toho workera, jo, takže bohužel teda jako ještě na to asi mít peníze nebudem. Ale nejsem si to jistý, jestli tam náhodou nebylo něco za 200, ale myslím si, že asi nebylo. No, 400 nejlevnější. Ale, co bychom mohli teda udělat, abychom teda vydělávali teda více peněz, tak bychom mohli udělat to, že bychom teda si mohli nahrabat teda tady na tomhletom, jo, aby jsme teda dostávali více peněz právě z těch týpků tady, jo, takže to by bylo podle mě daleko lepší, že prostě z každého bychom dostali více peněz a prostě potom budete vydělávat daleko víc. Sice se to jako na začátek jako nevyplatí, ale podle mě jako ideál, jako jo, takže hele, šup, tady to máte, tím pádem tady jako bychom měli dostat daleko více peněz, ne, nechci gold card, nechci nic takovýho, děkuju, 130, už jsem na jednovečku zase dostal znova, takže za mě jako asi v pohodě, žádný klienty zase taky nechci, tady máte burgery, vemte si je, co chcete vy, brokolici zas, uj, zas brokolice. Prostě já se tý brokolice lidi nezbavím, to je prostě šílený, všichni chtějí najednou z ničeho nic brokolici, jak kdyby najednou prostě všichni jeli životní styl, ty kráso, to je prostě šílený, jako, ale jako, okej, okej, nebudem to prostě řešit, nebudem to hrotit, dobře, jenom přemýšlím ještě nad tím, jestli já si normálně teďko neobjednám, tady máte smutíčko, jestli já si náhodou tady normálně nekoupím ještě nějaký další místo, kde můžou lidi sedět, aby to samozřejmě zase ty peníze šly prostě daleko rychlejc, ale já nevím, mně se do toho prostě nechce z toho důvodu, že prostě takový to, zase smutíčko, prostě takový to, jak to říct, no, prostě já jsem hrozně jako líná svině a chtěl bych radši spíš, aby někdo za mě dělal to jídlo, jo, a to potom prostě daleko bude takový jednodušší a bude to v pohodě, jako doufám v to, že to prostě vyjde, jo, že to bude prostě pohodička a že prostě ten kuchař mi to takhle tady úplně totálně jako ulehčí. Ale taky jako těžko říct, jestli mi to ulehčí v tom, že prostě jako bude dělat jenom jednu věc. No tak pro změnu jsem si teda tady vzal ty VIP klienty, aby se jako neřeklo, jo, aby jsme teda dostali více peněz. Takže doufám, že dostanu více peněz a budeme teda schopní si koupit teda toho kuchaře. Kámo, kámo, wow, přes 1000, no tak to je mega hustý, ok, 1400. Fajn, lidi, jdeme to tady totálně prostě jako nahrabat. Takže, já si koupím teda tohle kuchaře, super, kuchař teda dělá jenom jednu věc, jo. To jsem si právě myslel, že to bude to nejhorší, co se může stát, že on vždycky udělá jenom jednu věc a vždycky udělá jenom tě, od každý věci jednu, no tak to je na prd. To je na prd, kámo, když jako můžeme upgradeovat, jo, aby byl teda rychlejší, to je fajn, ale i tak je to na prd, kámo.
Já se doma objednám ještě možná jednoho kuchaře. Asi jo, bohužel, podělaný reklamy. Dobrý, tak mám teda i toho druhého kuchaře. Super. Je to aspoň takový jednodušší, co si budem. Takže jo, za mě ideál. A já to vidím možná teda na to, že si dokonce objednám i takhle jednoho teda číšníka, aby to takhle teda bylo jednodušší. No a zatím to řešit jakoby nebudu. Takže vlastně už máme tady nějakou tu první automatizaci, já jsem spokojený. No a pojďme teda increasenout ještě tady ten teda jako tu věc, že bychom teda dostávali více peněz právě z těch lidí, takže za mě ideál. Dobrý, nechci teďko VIP klienty, teďko v tuto chvíli VIP klienty vůbec nepotřebuju a kašlu na ně, takže v podstatě já si teďko tady jako naberu tyhle ty věci a pojďme to takhle hezky tady roznášet. Takže za mě ideál, pojďme ještě jeden burger, děkuju, tak burger dáme sem. A co tady bude dál? Takže ta další dva týpci chtějí brokolici, ne, nechci, děkuju, brokolici tu si užijte a mě teďko stačí už jen prostě tady jakoby, jak to říct, šetřit peníze na to, abychom si to takhle tady mohli rozšiřovat, abychom tady měli právě nějaký jako další jiný místa, například, mám na mysli, říkaj brokolici, vem si to, například tady právě, protože tady bychom mohli mít prostě nějaký další jako jiný lokace, další restaurace, 2 z 9 upgradenů, tak můžeme mít další restauraci, tady co si tak pamatuju, tak můžete mít právě i nějakou terasu, potom i tady dál, co tak vím, že se teda potom dál upgradeovat, což mě přijde, že je prostě super. A jako takovýhle upgradey, to mně se jako fakt líbí, jakože vypadá to velmi dobře, takže doufám, že se pomalu jistě začneme tady prostě upgradeovat, že to prostě bude rychlejší a rychlejší a lepší, no chápem se, uvidíme, jak to teda prostě reálně dopadne, nicméně koukám, že teda ty kuchaři to ale stíhají docela jako dobře, docela obstojně, takže to se mi teda taky na jednu stranu docela líbí. Takže za mě asi teďko pohodě ideál, takže super, hele, pojďme teda upgradeovat tady teda ty místa. Půjdeme si teda koupit tohleto místečko, ano, aby jsme tady teda měli více zákazníků a doufám, že to teda vyjde, já si teďko vezmu 2 burgery, ještě děkuju. Tady teďko mám brokolice a smutíček jako strašně moc, ale nechodí mi sem vůbec nikdo, to je úplně šílený, ale aspoň někdo, kdo chce brokolice, teďko přišel. Nechci žádný VIP klienty, vypadni. Prostě VIP klienti myslí si, že je hned usadím, tak prostě tam čekají, to je šílený. Ale dobrý, má pohodička, dokonce ani tohohle číšníka normálně tady nepotřebuju, protože prostě všechno dělám sice já, ale jako nevím, jako co tam jako čeká, jako jo, tam furt neustále jako stojí na místě ten číšník, ale ten, koukám, ten číšník to instantně vezme do ruky a jde, jo. Takže to je zase najednou snad taky docela dobrý, že vlastně se nezdržuje ničím a takhle, no. Ale ok, hele, $270 už v podstatě máme, teďko z jednoho dostáváme $32, což mi přijde fakt dobrý, takže spíš to vidím na to, že dáme asi increase zase do těch peněz, aby jsme dostávali z každého 20, aby jsme pak dostávali 40. To by možná mohlo být fajn, si myslím, ale nemyslím si, že na to budu mít jako dostatek peněz. Dobře, uděláme to jinak. Dishes in hand si můžeme potom upgradeovat. Cash register capacity, to je podle mě na to, že když by nebudeme hrát tak jakože v offline módu nebo co takového. Nevím, předpokládám. A tady tohoto dishes stock, to nevím třeba co je, jakože už tam může být víc těch jídel v tom jakoby nahromaděných. Tak já to možná takhle upgradenu, ať to máme teda na té 10. A teda ten price teda taky upgradenu, ať máme z každého teda 17. A bude to prostě lepší a jako budeme dostávat teda snad jako více peněz jako. Doufám, že to takhle dopadne, jinak tady koukám, že těch smutíček už tam mají 10, to je šílený. Takže za mě ideál, jo, brokolici potřebujeme. Tak šup, hele, potřebujeme hoši brokolici, udějte někdo brokolici, honem. Šup, šup, šup. Kuchaříci, dělejte honem. Tak, super, mám brokoličku, děkuju. Tady máte brokolici, tady máte burgery, ano, užívejte si to, dějte mi hezky peníze vaše. $68 najednou jsem dostal, WTF? Trošku najednou nechápu, že jak se to sakra mohlo stát, ale nevadí, no což to asi nebudu. Jinak by the way bych mohl teda upgradeovat asi nejspíš toho mýho workera, toho mýho kuchaře, tohodle, za stováka, aby byl teda daleko rychlejší, tak doufám, že se to teda jako vyplatí, že to bude v pohodě. Protože jestli ne, tak jsem teda udělal velkou chybu a upgradeoval jsem to takhle úplně zbytečně, jo, tak jako uvidíme, no. Tak, super, mám tady zase další věci, smutíčka jsem rozeslal, další brokolice, za mě ideál. A tady máme samozřejmě VIP hosty zase, nechci žádný VIP hosty, opovažte se. Hele, jsem dostal normálně bonus. Takže oni vlastně dávají nejspíš asi jako spropitný do té kasy, chápu to dobře? To je docela jako dobrý na jednu stranu, to jsem třeba nečekal, že takhle se dává jako spropitný, takže jo, hele, mám zase jako víc peněz najednou, takže za mě ideál, takže dobrý, tak já teda upgradeu asi teda jako ještě další peníze, aby jsme dostávali, takže můžu dostávat z každého $18, což je docela dobrý.
A chtělo by to teda asi nejspíš teď dohodu upgradenout ještě. A dáme ještě increase tady na tom, aby jsme jistě tak maximálku tady v těch tý kase měli teda 2000, takže za mě je to jako v pohodě. Nechci díky žádnou kartu. No dobrý, takže OK, takhle jako asi v pohodě a já bych to teda viděl na to, že si asi pomohli, jestli budeme teda šetřit peníze právě tady na ten upgrade, na tu další lokaci, když to tak blbě řeknu. A doufám v to, že to teda jako dopadne dobře, že bychom to mohli koupit teda jako co nejrychlejc, ale v tomhle tom jako těžko říct, no hele, takže pojď hezky to tady zase roznesem, děkuju. Mám nějaký asi $37, dobře, 109 najednou, dobře, takže do stováka sem vlastně můžu hezky dát. A uvidíme, no, musím teda chviličku prostě ještě tady vyčkávat, aby jsem si to takhle mohl upgradeovat. Ne, tak já už jsem pochopil, co je vlastně tady tato kasa, a to je to, že vlastně ten číšník, jak to tady taky roznáší, tak mě automaticky ty peníze nejdou prostě do kapsy, ale mě ty peníze jdou právě do té kasy, aby se když tak ty peníze prostě reálně nestratily, takže to mně přijde, že je docela jako fajn, aspoň takhle vím, že prostě mi tam nějaký ty peníze se furt neustále střádají, nicméně já už mám teda dostatek peněz na to, abychom to krásně upgradeli, takže ideál, a máme to upgradenutý, super. Takže v podstatě teďko už mám teda jako 4 stoly a vydáváme furt neustále víc a víc. Takže si myslím, že by to celkem bylo fajn, kdybychom otevřeli tady tohleto a jako ta terasa, no asi až příště, no bohužel teda, takže já jsem si myslel, že teda ta terasa se odemkne, ono prdlajs, takže jestli máte lidi zájem, abych natočil pokračování těch tý minihry, tak samozřejmě hoďte like, vypadá to velmi dobře, mě se to celkem líbí, taková prostě oddechovka, nemusíte tady prostě nic hrotit a prostě upgradeujete si svoji vlastní restauraci, za mě to vypadá fajn. Takže se uvidíme ještě někdy příště nebo u dalšího pokračování, zatím čus.